Tak nič, ja som tu inkognito a Jakub tu krok, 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 krok. Čačáras, čačáras. Čo? Easy. Jakub, čo je tam? Jungle, jungle, jungle. Second one. Oh, he went to the library. Go to the library. Nice. Nice. Okay, he's going to the corner. Yeah. To nemusel už hovoriť. To je ako životná hlava. Na prvom to bych. Dobre? Nice. Nice, I don't do it. Oh, left. Oh, nice. Well done. Nice. Nice. Nice, bro. God damn. No way. I'll go into spawn. Point of. Trade the granate. Check what we'll do. Nice. Pekne, Jaku. Okay. Oh. Oh, look. Nice. Easy. Nice. What did you get? Co ti jebe? Tak. Dobře. Já sám jem si strašně prasy do chvíli, kámo. Toto bylo moc. Ty jsi jebnutý. Počkej, ty jako pičově si právě dal. To byla největší sračka, kterou jsem tě kdy viděl, tak jako, čo ty jebe. Nemá absolutně poněti, že kde je ten tým, který máme takovou kokotinu, lébe chudák.